Běž! I vy makej! Oni jsou ty holky v tom tak maličky. V tom no, právě. Pane. Ty jo, běží pěkně nahoru. To se makej. To se nebojí. To je dobře. Oni mají, mají nechce. Tak aspoň mají motivaci. Pěkně. Tohle je před nima, pěkně. Tak budu maka potvít. Jasný. Pěkně leze rychle. A mě spadl. Tak, a teďka Jana. To bych nechtěla tu figurínu. Kdo vleče tu figurínu? Jana. Jde, Janí, pěkně! Pěkně to jde. Jo, hezky. Kdo běží v okýnko? Krista. Ne, Ivo ne. Mama měla ty. A jo. Jo, pěkně. No, pěkně, pěkně, valili.